Čau, tady Monty.cz a já vás vítám svého dalšího videa. Dneska je to takový mindvlog. Řeknu vám něco o svých videích, jak budu natáčet, kdy budu natáčet a s kým budu natáčet. Teď začneme tím, jak dlouho budu natáčet. Budu natáčet zhruba 30 minut, ale někdy, když na to budu mít chuť, tak trošku díl. Budu natáčet ještě s Bambusákem PC. Na to se koněte určitě na jeho kanál, tam mu lajkněte, odběr mu dejte. Budu natáčet, když budu mít čas, hraju hokej, mám taky školu, že jo, to je jasný. Prostě budu natáčet, když budu mít čas, to je logický, že jo. Co jsem to chtěl ještě říci? Já nevím. Jo, budu prostě natáčet videa. No, prostě budu natáčet videa z Minecraftu. Jo, ještě budu natáčet videa z Minecraftu, ještě z jiných her, teď ještě nevím z jakých. Ale nevím, prostě, možná už jo, ale nevím. No, abych tady nemotal jazykem, aby se tady neto pořád, tak já toto video ukončím. No, byla to taková informačka a já se teda s vámi loučím, takže čau.